No. Takže po zápasového rozhovoru máme trenéra doma si pana Richarda Švehlíka. Takže pane trenére, gratulujeme k výhře, dneska 3-1. Jak se vám líbil zápas, jak byste zhodnotil ten dnešní výkon vašich svěřenců? Takže já díky za gratulaci a v každém případě velmi důležité vítězství, protože poslední 4 zápasy jsme dokázali získat akorát 1 bod, tudíž dneska jsme potřebovali vyhrát a myslím si, že po zlepšeném výkonu ve druhém poločase jsme si vítězství zasloužili. Tak jste spokojený jak výsledkem, tak i s výkonem vašich hráčů? Tak řekl bych, že s výsledkem jsem určitě spokojený, výkon mohl být o něco lepší, protože těch zkažených míčů, přihrávek tam bylo příliš, ale na druhou stranu ve druhém poločase jsme si vypracovali gólové šance další, takže myslím si, že lidi v druhém poločase už viděli fotbal, na který se dalo dívat. Jako. Vy jste předtím teda skoro měsíc nevyhráli, teď teda konečně vyhrá a může to být takový nějaký odrazový můstek k těm lepším výkonům a k tomu návratu na čelo tabulky zase? No podívejte se, ono před sezónou jsme měli prognózy takové, že budeme rádi, když budeme do 10. místa. Nakonec těch prvních 6 zápasů vyšlo na očekávání dobře a určitá krize teď přišla, nicméně už minulý týden v Karviné jsme hráli dobře, takže já si myslím, že určitě se budeme snažit uhrát další body a být někde v popředí tabulky. Díky. Díky. Tak jo.